Dnes uvidíte. Ocitneme se v kultovním hororu. Kolem těchto kamenů už jdem po několikáty. Nepřipomíná ti to záhadu Blair Witch? Zaútočí na nás divoké kachny. To je labuť. Já vím, ale to mi a projdeme se po nudném mostě. To je vejška, že? Tohle je prostě úplně zázrak, my jsme tady úplně sami. Na Lumáta uvádí Velká cesta 3, Horní Rakousko. Letošní zima byla opravdu dlouhá. Bála jsem se, že snad nikdy neskončí. Ale konečně se oteplilo a tak jsme mohli vyrazit na naši první cestu. Tam, kde je ještě větší zima a někde ještě sníh. Vyrazili jsme do Rakouska, kde jsme se ubytovali na hranicích Rakouska se Salzburgem. Tato oblast je typická nádhernými, průzračně čistými jezery, které obklopuje Alpské pohoří. My díky tomu, že jsme po cestě do hotelu tak trošku zabloudili, tak jsme už jedno jezero navštívili. Západ sluníčka jsme strávili u jezera Mondsee, kde se naše děti trošku vyřádily po 6-hodinové cestě. Večer jsme konečně dorazili do hotelu Alpenhotel Dachstein s tímto krásným výhledem na pohoří. A teď vám s radostí ukážeme pár tipů na výlety s malými dětmi. Dneska jsme přejeli do městečka Hallstatt, kde jsme zaparkovali na placeném parkovišti přímo v centru a jdeme se podívat na horu Salzberg, kde jsou nejstarší solné doly na světě a můžete se tam nechat vyvést buď lanovkou, tak jako my, anebo tam vedou cestičky, po kterých chodili horníci kdysi dávno. Tak pojďte! Právě jsme vyjeli lanovkou nahoru Salzberg, kde nás čekal tady ten krásný výhled na Hallstättersee a okolní hory. Ale ještě nás čeká jedna vyhlídka, kde uvidíme na celý městečko Hallstatt. A nahoře na vás čeká tato nádherná 12-metrová vyhlídka Hallstattský Skywalk, která za nádherného počasí nabízí pěkný výhled na celý Hallstatt a jeho okolí. Pak máš tady ruce, dívej, to jsou prsty. Tady ta velká kost, tak tu máš tady. Tady ta druhá velká, tu máš tady. Pojď, Luky! Ty člověk si rozbije pusu. Ty opova... Pak se můžeš divit, že ti studějí ruce. To je labuť. Já vím, říká se tomu kachna. Ne, to se tomu neříká kachna. Dneska je teda fakt krásně a máme nádherný výhled na kostel. Já dnes nevidím. Je na ty pozor! Pozor, pozor! Našla jsem takovou okružní trasu, která vede přímo z centra Hallstattu až k vodopádům. Má dohromady asi 6 km, tak snad to stihneme, než zapadne sluníčko a nepůjdeme po tmě.
Tak to byl první vodopád, Starefall. A teďka jsme 400 metrů od dalšího vodopádu, ale už se začíná stmívat, takže tma nás asi nemine. Já myslím, že jsme tady teďka úplně v úžasnou roční dobu, protože tady je sníh, tak ty vodopády budou úplně nejsilnější. Na 1480 schodů jako na Polenary v Rumunsku to není, ale myslím, že mám těžší náklad dneska. Už vidím vodopád. Halštat je sice malý městečko, ale opravdu krásný. My jsme došli až k vodopádům, ale víc času už bohužel nemáme, tím to naše cesta končí. Ale kdybyste měli více času vy, tak ještě pluje z přístavu loď až do sousedního městečka Obertraun. Je tady vidět i most, takže je dost možné, že se na vodopád můžete podívat i z vrchu. Kolem těchto kamenů už jdem po několikáty, nepřipomíná ti to záhadu Blair Witch? Bloudíme tady nějak pořád v kruhu. Ale tam je nějaká díra a vedou tam schody, půjdeme se tam podívat? Jo. Tak jdem? Eulenloch se to jmenuje. To nevím, jak se to tady mohlo objevit. To vypadá tak úplně. Schody končí, tak to tam bude muset prozkoumat asi jenom táta. To vypadá na horolezeckou stěnu. Když to zvládne Lukášek, tak to musím zvládnout i já, ne? Tady to končí, nic tady není. Dneska jsme se trochu mákli, dali jsme si túru až k vodopádu Waldbachstru. Ušli jsme asi tak 10 kilometrů, Lukášek to zvládl krásně po svých, ale pro menší děti si určitě vemte nosítko, protože s kočárkem byste se tam nedostali. Ale bylo to super, bylo to krásný. Konečně relax. Podívej, máme tam na tu horu. To je veliká, že? Tam úplně samte je obří, že? Obří, no. Hele, Luky, horská pitná voda. Jo. Fuh, ale to asi nebudu pít. Proč? To se pije? Akorát je to studený. Paninka,
trošku lepší, trošičku, ale... Teď jsme na parkovišti u jezer Gosauzen a dívám se, že bychom si mohli udělat takový okruh kolem těch dvou jezer, ale k tomu zadnímu se asi nedostaneme, protože tam bude sníh. Takže bychom mohli jenom kolem toho předního, což je okruh nějakých necelých 5 kilometrů, takže tak 2-3 hodinky. To bychom mohli zvládnout dneska, ještě za chvilku. A je nehoda. No, bať? Tady má au au. Tady. A už je to dobrý, podíváš se? Tady. Malá, no teda. Je pusinku. No ty jsi šikovná. Řekni ahoj. Ahoj. Jdeme? Jsme na místě. Právě stojíme u prvního jezera Vorderelgosauze a vidíme krásně i na druhou stranu, kam by nás teda ta procházka, co jsem říkala, vyšla teda na tu hodinu. Takže se spíš asi tady podíváme, pokocháme se výhledem a přejedeme do Hallstattu znovu, protože včera jsme ještě nestihli pár věcí, tak doděláme resty. Tata, máma. Táta, máma? To jsou krásné domečky. Dřevěný, dívej. Už jsme zase v Hallstattu, zase takhle na večer, protože jsme včera zapomněli se podívat na pár věcí. Právě procházíme typickými úzkými uličkami Hallstattu a jdeme se podívat na nejznámější vyhlídku. V sezóně se na tuhle vyhlídku stojí fronty. My jsme ale měli to štěstí, že tu není skoro nikdo. A máme krásný výhled na celý Hallstatt. Hele, tady je to náměstíčko. Právě jsme v Salzburgu, kde se narodil Wolfgang Amadeus Mozart a je to 4. největší město Rakouska, takže je jasný, že ho za jediný den nestihneme projít celý, ale zaparkovali jsme kousek od zámku Mirabel, před kterým právě stojíme a od tam se dostaneme na ty nejzajímavější místa, co jsme vybrali, aby jsme to tak nějak stihli a dětem se to líbilo. Tak jdeme! Chození po horách Lukáška včera značně zmohlo, tak si dneska s Natálkou vyměnili role. Krásné ty zahrady. Kde máme to druhé dítě? Natý! U vody. U vody, no vodička! Sedíme na kašně Pegase, bajného koně z křídly, v zámku Mirabel v krásných zahradách. Jak už název napovídá, Mirabel je úžasná kráska. A je to tady fakt krásný. A máme taky pěkný výhled na pevnost Hohensalzburg. No pojď, pojď. Nevím, jestli to byl dobrý nápad, že jde po svých.
chodí úplně jinam, než chceme my. No pojď. S takovou tam nedojdeme nikdy. To jsou ptáčci, že? Jo. No je tam. A dáš mě pusinku? Ne. Ne, jak to? Dej mě pusinku. Mám brýle, tak, takhle? Teď mě dáš pusinku? Je, děkuji. Ne. Mám si a brýle? Je. Děkuji. Salzburg jsme museli asi po hodině opustit, protože Lukášek měl ucpaný nos a strašně špatně se mu dýchalo, takže chtěl zpátky do hotelu. Ale po cestě se mu udělalo nějakým záhadným způsobem líp, tak jsme zastavili aspoň u jezera Wolfgangsee, kde máme krásný výhled na hory. Teď bychom vám představili hotel, ve kterém jsme ubytovaní. Je tady recepce, která je teda liduprázdná, protože tady funguje takový samoobslužný ubytovací systém, kde dostanete kód k sejfu, ve kterém najdete klíče. Tady je takový salonek s klavírem, kde je krásný výhled na hory. Je to takový tajuplný, protože tady vůbec nikdo není. Jsme u posledního, zároveň hlavního bodu naší cesty. Zaparkovali jsme na parkovišti a jdeme si koupit lístky na lanovku, která nás vyveze až nahoru na Dachstein. Už zase jsi tam strčil tu nohu? No dobrým. Tak jdeme. Luky, dívej, to je krásný, že? Dívej ty hory. Líbí? No je, no, je to hodně vysoké, ale bát se nemusíš. Jo, tam se koukej, hele. Tak jsme na horní zastávce lanovky, přesně ve 2700 metrech nad mořem. A jdem se podívat na ten krásný výhled. Tady se procházíme po Skywalk. Lanovka nás stála asi 80 euro, ale určitě to za to stojí, ten výhled je nádherný. Tak to je ten nejkrásnější výhled, co jsem kdy v životě viděla. No, počasí nám vyšlo nádherně, je tady fakt teplo, vidíme na celý okolí. A teďka se půjdeme ještě podívat na Hengebrücke a do Ledového paláce. Výška, že?
Tohle je prostě úplně zázrak, my jsme tady úplně sami. Stojíme před vstupem do Ledového paláce, normálně by to mělo být spoplatněné asi tak 10 euro na osobu, ale turnikety nefungují, nikdo tady není, tak jdeme. Strašně to klouže, podlaha je pokrytá ledem, všechno je vlastně z ledu, ale je to strašná sranda, že to klouže, tak je to dobrý. Je to jak iglu, postavený z kosteček. Vidíš to? Jsme tady? Už tam budem. Tohle bylo z naší cesty po Rakousku všechno. Doufám, že se vám naše video líbilo a můžete se těšit na další, protože za 3 týdny vyrážíme na Slovinsko. Pokud se vám naše video líbilo, můžete nás podpořit tím, že dáte odběr našeho kanálu. Děkujeme.